kritická chvíle. Krále Brana jsme vyprovodili na jeho poslední cestu, aby se setkal se svými předky a dohlížel na naše činy. Tím nejdůležitějším teď bude vybrat jeho následníka, který zaujme jeho místo a chopí se vlády nad celým souostrovím. Do soutěže se mohl přihlásit kterýkoliv z černých představitelů skelligských klanů. Ten pak musí prokázat svou hodnost splněním nesmírně náročného úkolu. Pokud po jeho vykonání rada shledá, že právě on by se měl chopit vlády nad ostrovy, bude korunován pod posvátným dubem, usedne na skelligský trůn a bude zastupovat naše souostroví před nesvářeným světem. Jako první se do boje o korunu Skellige přihlásil syn Krachan Krajte, jarla severní části Ardskellig, borského kňoura, synovce krále Brana, Hjalmar an Krajte. Král Bran, byl skvělý král a na Hrejdol nebude lehký. Byl to nejen spravedlivý panovník, ale taky vynikající válečník. Právě proto by na jeho místo měl usednout někdo, kdo se mu vyrovná bojovou zdatností. Všichni víte, že na ostrově Undvik řádí lidový obr, který takřka byl dokladán Tordarou. Přežiště musel utíct a ujal se jich právě náš klan an Krajte! Slavnostně tedy přísahám, že tu obludu se svou tržinou zabiju a vrátím Undvikého lidu! Po korunaci a skelligského krále zaujmu jasný stanovisko vůči válce na pevnině. Nepřítel našeho nepřítele je náš spojenec. Sever je nám blízký a Flotest ho jako jiný dokáže sjednotit a vést úspěšnou válku proti Nilfgaardu. Nejdůležitější je odvaha a soudružnost! Jako druhá se do boje o korunu Skellige přihlásila vdova po králi Branovi, stávající vůdkyně klanu Tursa a ostrova an Skellig, Birna Tursa. Sjednocené pod jediným praporem. Dobře věděl, že neustálé klanové pšenice a rozmíšky naše ostrovy pouze oslabují. A slabochů je třeba se zbavit. Znesvářený sever nemá šanci proti spořádanému jihu, který vyznává pořádek a poslušnost. Naším nejlepším spojencem Nilfgaard. A já se zavazuji, že je jako spojence pro naše ostrovy získám. Společně pak nastolíme řád jak na Skellige, tak všude na světě. Jako královna mám zvládnutím své zkušenosti. Vlády se musí chopit ten nejsilnější, aby nastolil pořádek a umlčel ty, kteří by se jej pokusili podrývat. Nebudeme se ohlížet na slabé, nemohoucí a neschopné. A komu se to nebude líbit, ten pozná hněv Skellige. Nejdůležitější je řád a poslušnost. Dalším účastníkem o skelligský trůn je syn Lugoše Šíleného, jarla klanu Drummond a vládce jižní části ostrova Ardskellig,
Modrák Lugoš! Pořád! Skellige nesmí zapomínat. Artskellig bylo naše. A Nilfgaard byl vždycky náš nepřítel. Nilfgaarďany na ostrovech nechceme. Ani nikoho jinýho. Naše loďstvo bylo vždycky postrachem všech flotil. A na moři se nám nikdo nevyrovnal. Skellige se nebude nikdy nikomu klanět. A nikdy nebude před nikým klečet. Jestli na ostrovech potkám nějakého Nilfgaarďana, osobně ho zabiju. Na území našeho klanu se začaly objevovat nesmírně silní a agresivní medvědi, co ohrožují naše osady a vesničany. Klidně se můžu procvičit na těch stvůrách a souboj pak s každým cizincem bude hračka. Skellige je silný a nikdy nikoho nepotřeboval. Co paměť sahá, prováděli jsme nájezdy, plenili a drancovali. Žili jsme z kořisti a vystačili jsme si. A to můžeme dělat pořád. Žádná válka na pevnině se nás netýká. Kromě za mě, přes sever pod Věsíhem. Tam pak vlítnem a vyrabujeme zbytky. Skellige je naše. My se nikoho nebojíme a nikoho sem nepustíme. Nejdůležitější je boj a zuřivost. Pořád mi říkáš, otče, že si mám v životě najít vlastní cestu a že si mám něčím stát. Co to víš? Za její konec se drží meč. A chtěl bys zvládnout ostrovu? Zmysli z očí. Jsi zvalkul hřbet, tady přede všema. Posledním uchazečem o post skelligského vladaře je nečekaně jarl klanu Brokvar a vládce ostrova Spikerok Udalrik. Všichni moji předřečníci měli v jednom ohledu velkou pravdu, ale v jiném se kruče mýlí. Válka na pevnině, která se pomalu a jistě rozhořívá, se nás možná netýká bezprostředně, ale pokud se sama neuhasí, mohou její plameny dosáhnout až k našim ostrovům. Jenže v okamžiku, kdy si národ udělá silného spojence, si zároveň udělá i silného nepřítele. A to je něco, co si právě teď nemůžeme dovolit. Dokud Skellige nebude jednotné a nedokáže udržet vlastní rozvoj, nebude ho nikdo jako jednu z válečných stran brát vážně. Jenže všichni opomíjí ještě jednu věc. Naše ostrovy totiž neohrožuje jenom válka. Víc než sváry vzdálených zemí je rozkládá vnitřní neklid. A co víc, zlé mýtické síly, které nahledávají naši sílu a jednotu. Nad Skellige se stahují stíny. Hrozivé temné mocnosti neznámého původu, které ubližují jedincům, mnohým osadám a teď už i celým ostrovům. Přísahám, že jejich původ odhalím a zničím. Nemůžeme už to dále odkládat. Nemůžeme čekat, až opět udeří a utopí naše ostrovy v temnotě. Jenže sekery a lodě nám v boji proti nim nebudou nic platné. Musíme se semknout, zapomenout na klanové rozepře a postupovat jednotně jako jeden národ. Teprve pak budeme mít možnost ustát nebezpečí zevnitř i zvenčí a přežít. Nejdůležitější je moudrost a svornost. Takový vládlo. Přece nebudeme poslouchat někoho, kdo se bojí stínu a poslouchá hlasy. Král Bran byl můj dobrý přítel, Mirko. Proto
proto nezneúctím tuto skutečně hostinu jeho počest tím, že budu odpovídat na tvoje dosané urážky. Utíkáš spoješ? Stejně jako kdysi? Volný proti nikdy je lepší se stáhnout. My, které bitvy mu nestojí za to, aby s nimi zbytečně ztrácel čas. A kteří protivníci nejsou hodni toho, aby se s nimi zahazoval. Co čím naznačuješ? Co se to tady dovoluješ vynášet za soudy? Zapomínáš, že ještě nejsi král. A ty zapomínáš, že už nejsi královna! A co se to jdeš? Nestáváme hod velkému králi ostrovu. Žádám všechny o důstojnost, klid a pokoru. Pokud se ostrované nedokážou chovat svorně ani v tento památný den, pak už nikdy. Soutěž o korunu začne až zítra. No dobrá. Vlastně pro tebe mám dar. Od tebe ale já nic nepřijmu. Sama bych ti ani nic nedala, ale měl ho pro tebe nachystaný bran. Později ti ho nechám za někdo poslat. Ten tě před těmi tvými stíny snad ochrání. Z jejich dlaní vše živé povstává. Druhá bere do prstů vlákna štěstí a svát, to ona spřádá, tak bezslavní před člověčím osudem. Třetí bílá jak ze sněhu vločka. Další ti půlku odměny za ten talisman. Ergonomicky řešené tak. A zbytek dostaneš, až jestli se ukáže, že tvůj plán vyšel. Jeho účinnost učí. A takhle naše dohoda nesměla. Víš, komu sloužím? Buď rád, že tě nevyžene. Dobře víš, že kdyby se o těch praktikách dozvěděl Myšlo a ostatní druhy, nikde na skali, kdyby se našel ukryt. Takže vlastně jak je kytara. Určitě jsi sem nepřišel jenom proto, aby se mi mohl vyhrazovat. A pro tebe ještě jeden úkol. Pokud bys ho splnil, možná by budoucí vládce ostrovů přimhoužil oko nad tvým zkaženým druhem a poskytl ti ochranu. Slouchám. Kolem vesnic klanu Drummond řádí předostlí medvědi a ohrožují její obyvatele. Ty bys si měl pomoct. Těm vesničanům. Těm medvědům. Modrá Klugoš bojuje o trůn proti nám, zapřísáhl se, že ty medvědy pobije. Když selže, nárok jeho trůnu bude... Vidíš, nárok jeho klanu na trůn bude troska. Jak? Vás dělat. To už je na tobě. Ten, kdo mi posílá, má velkou důvěru ve tvé schopnosti přivolat zlé síly a věří, že si nějak poradíš. Protože jestli ne, předhodí těm medvědům tebe. Takové vykládání se žádá spoustu příprav. Může to trvat třeba celé měsíce. To nepřichává v úvahu. Soutěž o trůn již zítra. Musí to být hned. Pak to nedokážu. Vážně se mám vracet zrovna s touhle odpovědí? To by bylo milosrdnější podřezat si jiné díly. Budoucího vládce ostrovu nesmí nikdo zklamat. Možná toho nějakého netvorastu tak, že bych jej někoho proměnil. A co ti brání? Musel bych obstát vše potřebné a hlavně tu správnou krev. Hádám, že zvířecí nestačí. Hádáš správně. Odporná krvavá magie, tak si není nějakého opilce nebo vesnickou poměrlici, jich tady spousta. Oni pes neštěkve. Ty to nechápeš. Ty oběti jsou vlastně dvě. Jak tak otočí, krev se proleje. Na koho se použije? To krev musím dobře znát. Už mě tvoje výmluvy začínají unavovat. Pro mě použít třeba krev vlastní. Tady bude určitě dost. Nemůžu přece obětovat sám sebe.
Panovník potřebuje, ten komu slouží. Jen jednou příkrat poteče, pokud dosáhne toho, co chce. Mám syna. Urostlý a statný válečný. To po mě přece nemůžeš chtít. Dělej, jak myslíš. Ale volby máš přesně dvě. Buď to štědrou odměnu, anebo krutou smrt. Vím moc dobře, co bych si vybral já. Tak budíš. Ať je tady po vašem. Nová éra. Skellige pohltí stíny. Naši utiskovatelé si mysleli, že nás mohou vládnout, ale v tom se krutě míří. A jim ukážu pravou sílu našich ostrovů. Všem jim ukážu. Skellige patří nám, pravým a jediným právoplatným vládcům tohoto ostrova. Svalbode, slyš můj hlas a dopřej mi sílu, aby slyš mou modlitbu. Z mého syna, svou svých nepřátel. Nech tě svou víc. Svalbode! Opět tě žádám! Vyslyš mou modlitbu! Slyš můj hlas! A dopřej mi sílu, abych zničil naše nepřátele! Nepřátelé Skellige! Svalbode! Ty mě neslyšíš? Svalbod odpověděl! Neboj se, mámela. Někdy je smrt může nalévat nový život. Pradávných a jediných pravých bohů. Nech do tebe vstoupí samotný Ingvar. Nech tě naplní medvědí krev. Ti nás zabije. Zabijem všechny! A vy, věrní, pamatujte, že Skellige
nikdy nezapomínám. Jsem rád, že jsi dorazil zpátky na ostrovy z pevniny. Pomůžeš nám tu potvoru najít. S tou ledovým obrem, to si nemůžu nechat ujít. Někde tady už musí být. Je blízko, cítím ho. Musíme si dát pozor na něj. Ten bastard může být kdykoliv. Souboj s ledovým obrem není žádná sranda. Doufám, že jsi připraven na pořádný souboj. Dáme to. Chci ho zabít. Osvobodit trošku odvyk. Doufám, že tento souboj řádně oslavíme. Toho bych se nebál. Čekaj, až budeme zpátky na hradě. Oslavíme to pořádně s svým otcem. Toto souboj se budou zpívat písně ještě dalších 10 let. Máme dostatek lidí? Co myslíš? Zvládnem to? Tak, myslím, že bych ho zvládl i sám, ale nějakou slávu ti asi přenechám.
Jsem ještě nikdy neviděl. Jak vůbec můžeme vypátrat jeho zdroj, když to přichází ze všech stran? Ale kdo by byl schopen napáchat takové zlo? Ven s tím, řekni, co víš. Četvrtý, individuové vyhnalé ze světu. Kteří schvalovali můj výzkum rituál. Podle nich narušovali rovnováhu. Těšte si výsledky. Nebo možná právě proto. Tady odpověď na tu otázku jak. O jakou krev šlo? Lidskou? Je to tak. Používat k rituálům lidskou krev je odporný přečin. Proč se vůbec k něčemu takovému snížil? Vyšlo mi o slepou pomstu za to, že mě vyhnali. Stejně jako taky jsem nechtěl rovnováhu narušit. Ale posunout je tak, aby se otevřela novým možnostem. To bláhové. Nemůžu dál snášet. Nebyl jsi sám, kdo zaplatil cenu. Jestli je pravda, co říkáš, trpělo kvůli tobě mnoho dalších. Přítomnost Janů je vždy vítána, ale přicházíte v nešťastnou dobu. Máme zde důležité vnitřní záležitosti. Doba už šťastnější nebude. Stíny sílí každým dnem. Přicházíme požádat Jarly o pomoc i droidy s nastolením rovnováhy. Tady už meče ani sekery nic nezmůžou. Nemůžeme bojovat, když nevíme proti čemu. Proto jsme se dohodli na spolupráci. A u Dalrika napadlo, že vyhledáme droidy. Nemůžeme to už dál odkládat. Dnes večer má být jmenován nový král Skellige. Co když stíny zasáhnou při korunovaci? K čertu s korunou! Přišel jsem do syna a chci vědět, kdo za to může. Můžou být ohroženy stovky životů. Tisíce! Co pak toho utrpení nebylo dost? Musíme to zastavit! Nejdřív budeš muset zastavit sám sebe. Tebe temnota provází, kamkoliv jdeš. Skutečně, znáší se na trbou strašlivá kletba. Stíny si tě vybrali za svůj cíl. Mě? Tenhle talisman mám od krále Brana. Mám mě před těmi stíny chránit. Talisman, přiznám, to byl jsem ho totiž já, aby dělal pravý opak. Aby na něj ty stíny poslal? Kvůli tomu přišel a oklamal jeho život? To nedává smysl. Udalrik a Bran byli přátelé. Dal ti ho ještě předtím, než zemřel. Ne, nechala mi ho poslat Birna. Krátce po Branově pohřbu, že prý mi ho chtěl Bran dát, ale už to nestihl. Právě Birna Bran mi výrobu toho amuletu zadala. Pár dnů po králově smrti. A v ten pohřbu nařídila, abych stvořil příšeru, která zničí vesnice Tanuthrumort.
Měl jsem na vybranou. Musel jsem obětovat vlastního syna. Cože? Takže můj syn zemřel kvůli tobě? Já tě zabiju! Ne! Tohle je záležitost druidů. U Dalriku. Dej mi ten talisman. Očistíme ho a snad s tebe tím sejmeme tu kletbu. Teď, když víme, odkud se s ní neberou, můžeme proti nim začít okamžitě bojovat. Ne, alespoň bude mít možnost odčinit svoje zločiny. Avšak soudu ani trestu se přesto nevyhne. Ale po našem. Jarlové, vyjděte na korunovaci a postarejte se o spravedlnost světskou. Vrátil se Hjalmar? Vrátil. A vítězně. Ledového obraz Undviku porazil. Sežeň. Sejdeme se na korunovaci. A já si mezi tím pořádně nabrousím sekeru. Ostrované! Ostrované! Nadešel čas, aby Skellige dostalo nového krále. O vaši přízeň bojovali 4 jarlové ze 4 různých klanů. Hjalmar z klanu Ankrajte! Birna z klanu Tursa! Tyko! Lugo Šílený z klanu Drummond! Udalrik z klanu Brokvar. Rada dlouho rozhodovala o tom, kdo usedne na skelligský trůn. Hlasování bylo napínavé, ale zvítězit může jen jeden z nich. Novým panovníkem Skellige se stává Udalrik! Skellige je silný národ, ale přesto musí o své místo ve světě bojovat. Válka na pevnině se nás možná zatím netýká, ale i tak se musíme být na pozoru. Je třeba sjednotit všechny klany pod jeden prapor a společně usilovat o zajištění bezpečí, rovnováhy a stability. Ale než se postaráme o lepší budoucnost, je potřeba vyřešit vlastní minulost. Ze svého titulu nového krále Skellige jmenuji Hjalmara z klanu Ankrajte vrchním velitelem skelligského vojska. A jarla Lugoše z klanu Drummond jmenuji vrchním velitelem skelligského loďstva. Společně se postaráme o to, aby se Skellige ve světě nestratilo a aby naše ostrovy už nikdy nic neohrozilo. Jenže než započnou oslavy, zbývá vyřešit jednu poslední věc. Birnobran si obviněna z velezrady a osnování plánů, které měly narušit bezpečí a jednotu Skellige. Jak se k těmto obvinění postavíš? Netuším, co je to za nesmysl. Nevím, co je to za nesmysly. A musím říct, že
To ta nová budoucnost pěkně začíná. Odmítám reagovat. Nemá co zapírat! Jíme všechno o tajných dohodách s Nilfgaardem. Pletichařích s druidama chaosu. Prokletých talismanech a krvežízných texturách. Král, který se na své místo dostane kvůli nějakým hlasům, není žádný král, ale dlužník! Král Bran! Byl ten nejlepší král, jakého Skellige kdy mělo. A proto by měl trůn připadnout mně a Svanrikovi. Měl by připadnout Svanrikovi a mně a potom jeho synům. Doufala jsem, že to jarlové pochopí a uznají, že dosadit na trůn Branova prvorozeného syna je moudré a jediné možné řešení. A stejně tak, že jediná možnost, jak zařídit budoucnost ostrovů, je spojit se s Nilfgaardem. Ale ne, každý chtěl korunu jenom pro sebe. Právě proto jsem musela vzít věci do vlastních rukou a vymyslet plán, jak se ostatních jarlů zbavit. Kvůli tobě! Zemřel! Můj syn! Rozehrála si nesmírně nebezpečnou hru. Kvůli tobě trpělo mnoho nevinných lidí. I kdyby Skellige bylo plné hadů, ty budeš ta největší zmije. Ticho! Snažit se rozvrátit naši zemi je odporný zločin, který tady nebudeme trpět. Birno Bran, si ostudu svého rodu a poskvrnou na památce svého manžela. Ze svého titulu nového krále Skellige tě tímto odsuzuji k smrti! Tohle! Takhle dopadne každý, kdo se bude snažit rozvrátit bezpečí a jednotu Skellige. A teď se jde slavit Sláva Skellige!